Čau. Kariéra vašich hráčů právě začíná. Na začátku chci říct, že tohle video je pouze představovačka. Původně jsem to chtěl pojmout tak, že bych hráče představil a pak bych zahrál, vysumiloval dvě sezony a měli bychom rovnou dvě sezony a tohle video je už dole tady, ne tady vidíš, že už má docela dost minut. Takže představovačka hráčů všech dole v popisku budete mít napsáno, jelikož jsem hráče seřadil dle pozic, takže dole budete mít napsané přibližně, kdy probírám jakou pozici, takže brankáře, obránce, záložníky, křídla, útočníky a tak a tak Rozřadím to možná i přímo dle uh, konkrétních pozic. A upravoval jsem ještě během představování některé věci. U některých hráčů jsem měnil mírně atributy, aby buď nebyly úplně přesílení, což se stalo u čtyři hráčů, kdy jsem nějakým způsobem lehce doupravoval, nebo přední, řečím, jsem u nebo u jsem snižoval to například odhodlání, jakož už tak byli extrémně dobří a tak jsem dal trošičku dolů a naopak u hráčů, kteří neměli takové štěstí, tak jsem neměnil technické nebo fyzické parametry, ale trošičku jsem si hrál s těma psychickými a, a, s odhodláním. Byli tam si dva nebo tři hráči, kteří měli odhodlání pod pět, tak jsem ho dal na pět. U některých jsem ho, myslím, zvyšoval na 8 až 10. Dále bylo, jsem si všiml několika chyb. Teď, když jsem to představoval. Jednou jsem tam dal špatný klub, takže to jsem měnil v editoru. A pak se mi několikrát stalo, že jsem vlastně jako... Um, oblíbeného personálu, místo bych tam dával idoly, tak jsem to v editoru nezměnil a nechal jsem tam otce, jelikož to je to první, co vám to tam nabídne. Tam je vždycky taková tabulka, to rozkliknete a máte tam asi pět nebo šest možností, co tam dát, tam šest nebo osm. A učas se mi stalo, že jsem tam zapomněl to změnit z otce na idola. Takže to jsem upravoval v průběhu a u jednoho hráče zpětně. Takže doufám, že se nikdo neurazí, že máte třeba dva otce. Jo? Všichni jsem to změnil na idoly. A ještě jednu do toho stoupím, protože teď jsem si uvědomil ještě jednu důležitou věc. Zpětně jsem ještě doupravil všem smlouvy tak, aby jim měli alespoň na dva roky, protože se několikrát stalo, že hráči měli smlouvu třeba pouze do konce roku 2022. Takže jsem je všem prodloužil, nebo většině jsem je prodloužil na celé dvě sezony, aby, tím, aby ty kluby do kterých jste začali, aby z vás něco vytřískali. Myslím, že u dvou, u, u hráčů ve Spartě a ve Slavě jsem to schválně nechal na jeden rok. A se pak můžeme podívat, jakou smlouvu prodloužili. No a myslím si, že to by bylo vše pro ten úvod. Tak se těšte na tu obří představovačku. Takže jdem na to. Takže, jak jsem k úvodu říkal, ještě nevím, za to bude jenom představovačka, nebo zda to bude i první dvě sezony. Uvidíme, jak to bude dlouhé. Jdeme si postupně představit všechny hráče, je jich 32 a ještě vám něco málo musím říct. Vidíte tady tabulku, kde jsou všichni hráči, kteří se zaregistrovali. Mám jejich přezdívku, jméno, klub, kde začínají v země a pozici. Já jsem to setřídil podle pozic, jak to vidíte. Doufám, že se mi, že na to nezapomenu a že v, v popisku videa dám časy, kdy jsou jednotlivé pozice, tak pokud by vás třeba nezajímali brankáři a jste třeba střední záložníci, tak abyste se mohli pronovat mezi sebou, jak se komu daří a samozřejmě pokud tu někoho znáte jako kamaráda, tak si můžete ho najít. Samozřejmě nejvíc je útočníků, co nepřekvapivě překvapivě, jak tady vidíte, chybí jedna pozice a to pravý křídelník. Všichni čtyři, kteří chtěli být levými křídelníci, tak jsou, nebo všichni, co chtěli být křídlo, tak si dali levou stranu. Zajímavá zpravu pravou nohou, uvidíme, zda to tak i vydrží v kariérách, nebo jestli se pak třeba někdo z nich přesune na pravou nebo některý z útočníků, nebo z ofenzivních záložníků. To ještě uvidíme. Takže půjdeme pěkně od shora dolů další věc, některé hráče ještě možná budu lehce doupravovat. Pokud budu něco doupravovat, tak to stoprocentně uvidíte. Tak, takže první hráč je Hall, samozřejmě brankář, který začíná v českých Budějovicích, kde už si ve dvou soutěžních zápasech něco odchytal. V jednom zápase dostal dvě branky, jedno čisté konto. Tady vidíte, jak ho hra vytvořila. Chtěl tam mít nějaké silné a nějaké slabé. Hmm samozřejmě ty vlastnosti, ty jsem mu dal. Celkem hra na něj byla dost hodná, má dobré fyzické atributy, možná až na výdrž a sílu, ale to jsou dvě, dva atributy, kteří se nejlépe trénují. A jinak se můžeme podívat i dál. O, ve spokojenosti nemá žádné plány, nemá žádné plány do budoucnosti, krátkodobé ani dlouhodobé. Neměl ani žádné oblíbené hráče, napsáno, takže takhle je vytvořený Karel Hall, jenž začíná v českých budovících. Člověk s předívkou Amek se nechal vytvořit hráči s jménem Amen L. Fabecháli, další brankář začíná v Olympiakosu, kde je v týmu do 19 let. Hra na něj byla trošičku přísnější, přece jenom ty fyzické atributy jsou horší než u Karla. Z psychických by některé atributy mohly být lepší. Tady vidíte, jak to vypadá v brankářských, má to hodně vyrovnané a co se týče informací o něm, tak má profesionální osobnost, slibný brankář, narozen v Egyptě. samozřejmě, zapomněl jsem to říct, a začíná v uh, začíná v, v Olympiakosu, je považován za nástupce fotbalisty jménem Esan El Hadari, což předpokládám, že je egyptský golman bývalý, Tady je to trenér brankářů. Oblíbený personál, zde někdo šťastný, Mohamed Salah. Takže uvidíme, jak se mu dál bude zlepšovat. A posledním golmanem v tom výčtu je Petr Ámešný, který se nazývá Pedro Pomlčka 93. Hráč, na kterou hra byla docela přísná, jestli si dobře vzpomínám, Pedro to chtěl celé na náhodu, jestli se nemýlím. A jelikož začíná v Dalvici, tak, stejně jako Milda, tak jsem se ho rozhodl mírně poupravit v tomto chvíli, jelikož to, tohle by byl jednoznačně jeden z nejhorších hráčů, takže ho s editném mírně pouze, odhodlání zvedneme na 16 a vyrovnanost výkonu dáme na 10 a nasazení mu dáme na 14. Tím zlepšíme jeho psychické atributy. Bude teď trošičku jiným hráčem. Měl by se zlepšovat, otázka, za mu to Dávíč dovolí, taky otázka, jak rychle bude odcházet nemá podepsanou žádnou smlouvu. Což znamená, nebo přesně řečeno, tu smlouvu má dorostaneckou, takže ho může kdokoliv přetáhnout, řekl bych, že se to velice rychle stane. A samozřejmě nechal se vytvořit v Lucembursku, informace o hráči, je to fanoušek Europy, doufám, že jsem dala správný klub a jeho idolem je Vladimír Weiss, bohužel, já jsem v tom editoru nebyl schopný zjistit, kterého jsem tam dal, ale dal jsem tam staršího, trefil jsem se, takže by to mělo být snad v cajku. Jsou tam jsem tři v té, v té databázi, takže tohle to máme Petra amešného a my se můžeme přesunout k, k křídlu, nebo bude druhá sezona? Nevím, vy se to rozvíte za tři sekundy. A máme tady kří, křídelního obránce, Jana Kaleckého, který chce začínat v Juventusu a hra na něj byla hodně hodná při vytváření. Vidíte, že jako křídelní obránce má výborné centry. Má teď neumím najít rychle vedení míče, je vedení míče 10, to není zase tak hrozné. Technika 15, zpracování 16. Na to je už je hráč, který je připravený hrát dospělý fotbal, takže my ho budeme muset trošičku zhoršit a by nebyl takový masakrální. Zeditujeme ho, odhodlání mu snížíme o 4 body na 14. A na sazení jsem nechtěl a chtěl jsem mu jeden atribut zvýšit nebo snížit. No, necháme to tak má vyrovnanost 7. Uvidíme, jak si bude pracovat. Takže jenom mírná korekce, odhodlání, aby se ten hráč nemohl takhle rychle zlepšovat. Informace o klubu, informace o hráči, teda Zinedine Zener Zidane Idol, Andrá Pirlo Idol, Jan i Idol, to se už změnit nepůjde. Za, teoreticky Jan je Čech a za by mohl Itálie reprezentovat. Uvidíme, jak se bude dařit reprezentacím v tomhle z tom velmi úspěšném díle. Takže jdeme na dalšího hráče. A tím dalším hráčem je Cyril Gottwald, na kterého zase pro změnu hra nebyla moc příjemná. Začíná ve Slovácku v 19. a je to další křídelní obránce na levé straně. Takže ty technické atributy, no, snad se mu to zlepší. Má odhodlání 19, chtěl bych mu z nasazení má taky 12, koncentrace asi bez míče, vyrovnanost, jo to všechno necháme jak je, má vysoké odhodlání, hra v tom byla štědrá. a v těch fyzických atributech to taktéž není úplně marné, výdrž i síla se dají ještě natrénovat, dronová taky, takže si tady nebudeme nijak do toho zasahovat a podíváme se na informace o hráči. Je to fanoušek Slovácka a Manchesteru City. Názor médií žádný. <laughs> a oblíbený personál je Pep Guardiola, Vincent Kompany a Michal Kadlec. A taky vidíte nějaké jazyky, co jsem tam musel dopřidávat. To bylo hrozný pain. Jinak, pokud by vás to zajímalo, v té databázi jsem udělal na 18 změn. To znamená, že jsem 18 věcí naťukal do Uh, do, do editoru trvalo mi to celkem pět hodin, takže to bylo docela dost náročné. A teď se podíváme na hráče, který nebude mít žádnou konkurenci, co se týče na jeho pozici. Je to jak Drtič. <laughs> Je to jeden z prvních hráčů, co poslalo registraci. Uh, vidíte o, o, obránce křídelní pravá. Začíná v Salzburku. Hra na něj byla taková průměrná, ani nějaký extrémně dobrý hráč, ani extrémně špatný, takže Kajaka nebudeme upravovat. Tak si můžete zkontrolovat jeho parametry. A za, zaujala mě už jeho cenovka, je 12,5 milionů euro maximum. Uvidíme, co z něho Salzburg dokáže vytřískat, jelikož ta smlouva nikomu jsem ji nenastavoval, ale je dorostanecká. Předpokládám, že za chvíli bude um, Podepisovat novou. Kajak je fanouškem Barcelony, Dortmundu, příbramy. Sám za příbram hraje na Discordu, nám to sdílí, takže se k němu můžete přidat. Dole bude odkaz na Discord. Ty náhodou ne, tak si napište. A uvidíme, jak dlouho vydrží kajak v Salzburgu, kde jeho oblíbeným personálem je Tomáš Rosický a Šavi. Možná si ho někdo z nich dvou uh, koupí do svého týmu když ze Salzburku i do Sparty, nevím, nevím. A můžeme se přesunout teda na střední bránce. A máme tady Samuela Kvandu, jestli se nemýlím, pardon. Už je to první hráč, který má nějaký start za Bánskou Bystrici. A atributy tady vidíte. Hra na něj byla hodná, co se týče těch psychických atributů a zrovna tam, kde by možná potřeboval jako obránce mít bez míče, tak tam to zrovna nemá, ale zase na druhou stranu před výdavost máš na 14, což je překvapivě pro stopera docela důležitý atribut, ty fyzické uh, rychlost 10, no já myslím, že to se velice rychle může uh, vyšvihnout, navíc už má teď 1,86 takže to bude dost pravděpodobně dvoumetrové hovado, a podíváme se do A týmu, kde to mám si zřazené podle čeho. Tady je Samuel Kvanda a měl by to být talentovaný hráč. Zatím má smlouvu jako dorost. Předpokládám, že v brzké době podepíše novou smlouvu. Ještě informace o něm je docela ambiciozní má osobnost, to mě zaujalo. Fanoušek Liverpoolu. A žádný oblíbený... Žádný... Ne, kecám. Jürgen Klopp je oblíbený. Naštěstí si zvolil jenom uh, dva jazyky, takže jsem byl spokojený. Dlouhodobé plány, spokojenost, nemá žádné zatím, ale chtěl bych se pozitivně doufá, že se to v Bánské Bystrici hodně naučí. No tak uvidíme, jak mi to půjde. A ze středu Slovenska se přesouváme do hlavního města, do metropole jménem Bratislava, do čtvrtí Petržalka, ve kterého občas pobývám. <laughs> um, Roman Palam Hráč, na kterého um, futbal manažer, řekněme, že nebyl úplně, um, jak to říct, no, hodný, má hodně nízkých atributů. Na no střední obránce, jasně, centry, penalty, vedení míče, jedna, úplně nepotřebujete, to, to je fakt. Přihrávky 12, zpracování 9, mohlo by to být zajímavý um, tvůrce hry vzadu, rozhravající obránce. Uvidíme. Ale ty psychické atributy, to je prostě marný a špatný. 1,80 80 by mohl ještě docela dost pověru z 15 letech. Zatím nemá žádný start a v informací o něm máme mladý střední obránce, oblíbené kluby Petrželka Manchester City, oblíbený personál. Jsem udělal chybu, nepřeklikl jsem to a já bych musel do. Podle mě do editoru, protože tady to nejde editovat. Hmm, tak bohužel, uh, máš teda <laughs> zajímavé rodiče. Pravlované to se omlouvám, tady měl být rozhodně buď idol nebo manažer, takže Vincent Kompany a Pep Guardiola jako rodičovém. Uvidíme, <laughs> zda si svého synka stáhnou nebo ne. Rozhodně to, co nebo záměr, omlouvám se, ale já už to nechci opravovat v editoru a nechci znovu 20 minut čekat, než se mi spustí celá databáze, nebo 20, ne, 10 minut, než se spustí celá databáze. Rozhodně nějaké chyby jsem tam nasekal, a teď minimálně dvě z nich vidíte. Doufám, Romane, že to vezmeš jako se srandou, tak jako já teď právě. <laughs> Dalším hráčem je Aleksandr Veliký, jo, ještě k tomu, k těm mm, rodičům, možná jsem to tam zapomněl, možná i u více lidech. Ono, když v tom editoru zmáčknete vlastně na uh, přidat, tak tam se automaticky dává father, otec, takže tam jsem to jenom nepřiklikl, takže nic jiného v tom nehledejte, prosím vás. Dalším hráčem Aleksandr Veliký, poslední to Stoper. V případě defenzivní záložník. Bylo na něj manažer hodný ve fyzických atributech, rozhodně. Má zajímavé přihrávky a zpracování vysoko, takže teoreticky by se mohl stát tí i dobrým defenzivním záložníkem. Otázka, kde ho pár budou učit v těch psychických atributech. Už to bylo trošičku horší, ale rozhodování a poziční hru má dobrou, takže uvidíme, co z něho hra vytvoří. Za to bude obránce nebo defenzivní záložník. Informace o klubu, mm, otevřené výhýbavé daní. Velmi dostivý je Aleksandr Veliký. To se někomu podezřelo. Devutého vy Je to fanoušek Plzně a Liverpoolu a taktéž doufá, že se toho v pardubicích hodně naučí. To by byli teda obránci, stopeři a teď se přesuneme do defenzivních záložníků. Jo, Milda, ten se mi chtěl zase pomstit tím, že se vybral hráče. Milda najdu bale, droka, roka. No tohle zkoušet říct v, v, zápase, tak podle mě to s komolím, já nevím, na, nevím, bale, droka, Prostě bych se ho přejmenoval na druga. <laughs> Nebo druga. <laughs> Uh, už teď se přiznám, že uh, Milda je asi nejlepším hráčem, kterého ta hra vytvořila. Nevím, jak se udělal Mildo. Dvakrát. Dvakrát jsem to načítal, dvakrát si byl nejlepší. Uh, 1,95 metr 95, -1 95 kg, což znamená, že pokud to jsou tvé míry <laughs> v tom tu chvíli, tak podle mě za pět let budeš mít tak 2 10 a 115 kg. Což je zajímavé, že i na takovou výšku seš silnej vlastně, to to upravuje a rychleji a některé ty technické atributy jsou jako neuvěřitelné a docela dost by jsem se divil, kdyby Dalvič tě nějakou dobu udržel, myslím si, že velice rychle půjdeš nahoru, podle mě už v zimě, možná dokonce i v létě, rozhodně dal, když na tobě pěkně vydělá, a taktéž bych byl docela dost překvapen. Odhledání 5, to je věc, co tě co, co, je nějaký takový, co ti snižuje tu sílu v, tom, v tom, saveu. Ale byl bych velice překvapen, kdyby si zůstal na defenzivním záložníkovi, že pokud by tě náhodou nezačali přeučovat na klasického záložníka, protože se zpracováním 16 a přihrávkami 16 je to to jako střely z dálky 14, to, co prostě hra jak vytvořila, to je prostě jako neuvěřitelný. Nechám to tak, nebudu urážet tím, že má odhodlání 5, že bych mu ještě snižoval atributy. Uvidíme, uvidíme, jak se bude dařit. Samozřejmě informace oblíbené kluby Lautouka, ani nevím, kde to je, někde na Fidži, Dalvič, Chemie Lipsko, Atón, Evian, Grand Genève, oblíbené um, hráči, Denny Mills, Maximiliano Zajcer a Antony Skára narozen na Fidži, uvidíme, jestli tam zůstane, pokud bude v Anglii nějakou dobu. Podle mě Anglie se ho bude pokoušet přitáhnout, protože už teď je to hráč, který podle mě má na, na Championships, možná dokonce i na Premier League, by mohl zkusit hrát. Takže uvidíme, jak se mlda bude zlepšovat a zvyšovat smoty atributy. A my jdeme na dalšího hráče. A ještě uvidíme, jak dlouho s Petrem Amešním, ale já s Pedrem zůstanou oba dva v Dálviči v šesté anglické lize. A z chladného severu do horkého Srbska a temperamentního, Luka Tadič, vytvořený von Tripsem jako jeden z posledních, defenzivní záložník, stále jsme tam, už si v Partizanu odbil svou premiéru ze střídačky, poté byl poslan na um, do devatenáctky. V atributech na něj hra byla taková, uh, jak bych to řekl, taková průměrná. Tudíž rozhodl jsem se a u něj upravit odhodlání ze 6, to dám ale na 10. Není potřeba víc, tím by mohl ten potenciál trošičku lépe naplňovat. Přece jenom ty psychické atributy nejsou úplně taková hrůza na defenzivního záložníka, tam jsou spíš ty technické. Tady bych se zase na druhou stranu nedivil, kdyby se Partizan z tebe pokoušel dělat obránce, sice s obsazovaním 8, ale se zpracováním a s přihrávkama bys mohl být dobrý rozehravající obránce. A ty fyzické, no, uvidíme. Uvidíme, jak se Luka Tadíčovi bude zlepšovat fanoušek Modeny Unionu Berlin. Osobnost docela profesionální, to je fajn. Agent Tomas Capiello, zajímavá volba a idol je Andra Perlo. Podobný hráč jako Patrik. můžeme se na to podívat, hráč, který je v Partizanu, je mu 29 let a prošel toho teda opravdu, ale opravdu hodně. A máme tady Marka Novotku alias Green Furyho, jeden ze dvou hráčů, který začíná v Žilině. Stále jsme na tentokrát už jsme u středních záložníků. Po případě může z něho vyrůst i ofenzivní záložník. U Marka ta hra byla taková, možná v těch atributech, které až tak nepotřebuje záložník, tak mu tam nadělila průměrné hodnocení. Tam, kde by se ještě mohl trošičku zlepšit, zvýšit, tak mu naopak dala no, jak to říct, no, horší atributy, odhodlání 5, um, s tím, že to je takový průměr, který je docela dost blízko první lize a je v prvním týmu, dva, připsal se už dva starty v přípravě, tak jsem se rozhodl Marka uh, neupravovat, říkáme to spíš průměrný hráč, ty atributy na to středního záložníka, prakticky na všechny průměrné. Uh, takže uvidíme, měl by to být spíš takový bojovný záložník. Uvidíme, co z Marka vyroste v informacích o hráči. Je docela profesionální, oblíbený klub Chelsea. Yes. Za agentku má Anu Líhanovou, tedy šáku jeden, oblíbený hráč Frank Lampard. Pobývá ve Slovensku, doufá, že se toho hodně naučí v Žilině. A nározen v Lučenci, přemýšlím, jestli vás není víc v tom Lučenci, jestli už jsem Lučenec náhodou neviděl. Ale můžeme se posunout na dalšího středního záložníka. <laughs> jo, někteří z vás mi teď tady na Discord, jelikož víte, že to on se natáčí, takže klidně se tam přidejte. Dalším hráčem je Lionel Maradona, tak je asi někdo velkým fanouškem. Hráč který má v tom chvíli vyhodnocení 2,1 mega, je v Barceloně v 19. Hráč, u o něhož jsem si říkal, zda ho budu nebo nebudu upravovat, jelikož Uh, Můj futbal manažer docela nedělal v psychických atributech, ale nakonec jsem se rozhodl, že to nechám tak, jak to vytvořila. Bylo by trochu zvláštní, kdyby si hra neřekla, že jak vidíte tady obránce záložník střed, ofenzivní záložník, zda ho nepusune do ofenzivního záložníka, možná až do útoku, se zakončením 15, rychlostí 14 prakticky bez míče 11. By to byl výborný vysunutý útočník, po případě vysunutý tvůrce hry stínový útočník, něco podobného. Uvidíme, co s ním hra vytvoří, zamýšlí. Je to samozřejmě hráč Johnny P, abych se nezapomněl říct. A Argentínec, informace, A druhou národnost má španělskou, jelikož se narodil v Barceloně, tak jak si to chtěl. Uvidíme, Koho nakonec bude reprezentovat? A já teď koukám, že nevím, proč mám zafixovat, že se Maradona píše s jménem N. Takže původně jsem to měl dobře, takže já to ještě upravím. Tak, upraveno, jedno N, Lionel Maradona. Ne, nejsem si jistý, jak to tam psal, ale rozhodně Xavi manažer, Pep Guardiola bývalý manažer, což je blbost. Lionel, Messi, a Diego, Armando, Maradona junior, jestli to je Napoli United. Takže to budu muset upravit, dal jsem tam špatného uh, Maradonu, takže to ještě taky upravím. Tak bohužel, koukal jsem na to a uh, ten nejstavnější Maradona tu bohužel není. Takže jsem tam teda nechal toho manažera, aby tam byl, mohl bych ho samozřejmě vytvořit, ale to by zase zabralo nějaký čas a už teď vidím, že mám 35 minut, takže je potřeba trošičku, no je vám to je docela jedno, co tak jsem slyšel, ale už teď mi je jasné, že první dvě sezony budou až dalším díle a teď jdeme na dalšího středního záložníka. Uf, už jsem se zlekl, že jsem pepa zdepa <laughs> nevytvrdil, jak si někdo dal, Honzík si dal, hodně kreativní byl, když si to vytvářel, takže Pipa z Depa, uh, už ti tak nezbudu říkat, bohužel. Hráč je na nějž byl football manažer. Na středního záložníka byl hodně hodný ve fyzických atributech, kde fyzička bytost 14, rychlost 12, zrychlení 12, odhodlání 15, nasazení 14. To jsou rozhodování a týmová hra, taky vysoký zpracování, technika, přihrávky, všechno na 12. Obrané zákroky, taky 12. Uvidíme, co z tebe hra vytvořím. Řekl bych, že by to mělo být jako sice ano, záložník a uvidíme, jestli to bude vysnutý tvůrce hry s tou rychlostí nebo co z, co z toho udělá ta hra. Uvidíme. Informace o hráči Pepovi z DEPA jsou následující fanoušek Bohemky a Barcelony Agen Michal Strnát jazyky, doufá, že se v Bohemce to hodně naučí žádný oblíbený personál tak vidím, OK a my se můžeme přesunout do těžké ofenzívy, kde je skoro polovina hráčů. A my začínáme samozřejmě se středními ofenzivními záložníky. Tak a máme tady k ofenzivního záložníka Pedro Wagnera od Pedro 23 hra si se mnou trošku zahrála, jakož jsem v editoru někde udělal chybu nevím kde, chtěl si být ofenzivní záložník, hra vytvořil vytvořila jako útočníka, což znamená, že možná budeme některé věci upravovat, anebo to možná necháme tak, já to rychle zkontroluju, metr 75, rozhodně zanechám počet bodů, ale jestli někde uvidím, Uh, něco, co ofenzivnímu záložníkovi chybí, tak mu uberu hlavičky například a předám to někde jinde, ale možná by mohla být i tady. To budeme muset změnit. Uh, sundáme hlavičky na 10 um, a tady dáme představivost a předvídavost na 12, abychom z něho udělali doopravdy. Um, záložníka rozhodování 14, jasně technickým to už můžeme nechat takhle, takže mírná korekce, počet bodů jsem zanechal, takže by to mělo být tak odhodlání 12, jasně to si možná dával do silných atributů, vím, že se to tam někdo dává, takže to je Pedro Wagner, ofenzivní záložník, začíná ve výškově Čech, v druhé lize, takže by měl podobně mě hrát, uh, uvidíme co hra s tvou vymyslí. Do, docela bych se nedíval, kdyby tě přesunula na útočníka. Toho bych se vůbec nedívil. S tím, že by se snažila zase vysunout tého bez míče. No, má i dobré bez míče. To bych možná... No, ne, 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 necháme to tak, nebudu, nebudem s tím dále čachovat. Vůdcovství jedna. <laughs> OK, stane se. A v informacích o hráčích jsem klikl do špatného tlačítka. Oblíbeným klubem Slavie. je a Arzenál do Slávie by mohl přistoupit Pedro už v zimě, si myslím. A oblíbený je Trpišovský Arteta Ševčík provod Alinger jazyky a doufá, že se to hodně naučí ve městě Vyškov, které hraje v Drnovicích vlastně. Takže můžeme jít na dalšího záložníka a víte, co je sranda? Já už natáčím 42 minut. A máme tady hráče od Puko Tiumana, Puko pokud Puko Já myslím, že byste se tam domluvali, vy, vy, vy kluci. <laughs> Puko Slovák rozhodl se začínat v Hans rostok, ofenzivní záložník na středu. Hra byla na něj hmm, hodná, přidala mu střely s dálky, má vysokou techniku vedení míče, dobré zpracování, agresivita bezmíče, nasazení, předvídavatelnost, odhodlání. Tam je to dobrý, horší poziční hra, představivost, předvídavost. To jsou spíše jakože obrané předvídavost, představivost. Předvídavost je obraná, představivost je ofenzivní, ale já mám rád, že jsou obě dvě u těch záložníků vyšší. Ve fyzických taky v pohodě, takže uvidíme, jak se Puko Human bude zlepšovat v Hance Rostock. A já přemýšlím, jestli jsem já nepřeskočil někoho a obávám se, že... že... Ne, nepřeskočil, dobrý, dobrý, dobrý. Rychle jsem to tam kontroloval. Um, za 92%, OK. Je v 19. v Hance. Hansa hraje, jestli se nemýlím, druhou soutěž, nejvyšší. Jo, tak to jsem rozhodně ur neudělal, dobře. Hraje o druhou Bundesligu, jasně. A takže uvidíme. A teď jsem si tě samozřejmě někam schoval, Bůh ví kam. Takže moment. O, tady hráči do 19 let. Pukot Human, informace o tobě. A, fanoušek Manchester United, Hmm. Žádný oblíbený personál, tři prdele jazyků. Uh, uvidíme, zda náhodou, když bude takhle z dlouho v Německu, tak uvidíme, jak se bude zlepšovat. A je to dokonce hráč, který je jako první zraněn. Doufá, že se v klubu Hansa tak hodně naučí a je sklíčený ze svého zranění, ale budoucnost vidí optimistický, takže na to jsem úplně zapomněl. Stav hráče lehce zraněn, neměl by to být nějaký velký problém ale může to trošičku nahlodat tu mentalitu, na kterou jsem se zapomněl podívat a já se stížádostivý. takže uvidíme. No a dalším hráčem, na kterého se podíváme, je Božský Smrtíňo. Aniž bych upozornil, aniž bych nějak zaseval, tak tady máme čtyři boženy. Bubeníčka, Daníka a Matějku, volný hráč, OK. To mě jen tak jako pobavilo. Buský Smrkýňo, tak teď začíná v druhé Bundeslize, jestli se nemýlím. Si náhodou Dražďany nespadly? Uh, to je dobrá otázka. Takže ještě rychle na to mrkneme. Ano, spadly, takže ve třetí lize. Otázka zda se s Jumanem uh, nedomluvili? Nevadí. Uh, hra na tebe byla tak nějak v průměru hodná i nehodná. Um, tam, kde by to zase jako hra možná nevyžadovala, tak tam ti to nasekala nízko, tam co zase potřebuješ jako ofenzivní záložník, tam to máš relativně vysoko, takže pro mě jako takový zajímavý mix, který se může zlepšovat síla jedna, výskok dva, přemýšlím, jestli to náhodou nemám trošičku zvednout, ale ne, necháme to takhle, bude to zajímavé pozorovat, jak se to bude zlepšovat, jestli na tom, bude, jestli na tom vůbec budeš pracovat. Samozřejmě síla a výskok se automaticky zvedejí s, s růstem. Takže no, i pokud máte, to je takový typ, pokud máte v juniorce nějakého slabého hráče a je mu prostě 15, 16, 17, tak není dobré mu trénovat sílu, protože když bude růst, tak, by se mu měla, tak je vysoká pravděpodobnost, tak to řeknu, že by i síla měla zrůst. Samozřejmě podíváme se na informace o hráči, takže fanouškem hrálo Madrid, Viktorý Plzeň, Arzenálu je taktéž ctižádostivý. Ronaldo rodič a David Beckham rodič. A já už jsem zjistil na to, jak se opravit. Takže upraveno. A já to ještě upravím i jednomu z těch hráčů, kterého jsem zapomněl. Takže Budeš to mít taky upravené, pokud ne, tak ještě na konci videa budou nějaké další informace. A to byl teda božský smrkýňo a můžeme se přesunout k dalšímu hráči. A tím bude samozřejmě Santiago Moretti alias Roberto Kadluš, člověk, co mi hodně komentuje moje videa, po případě teď se přidal i na Discord. Ofenzivní záložník začíná v Majorce, španělský to hráč, doufám, že si chtěl být španěl. Hra na tebe byla, no, jak to říct, no, tam, kde to, zase taková ta klasika, tam, kde to nepotřebuješ, tam ti to sesekala úplně na co nejnižší. A tam to, co potřebuješ, tak to tak nějak zvláštně dala. Takový hráč s poziční hrou 1 a koncentrací 1, nevím, zda bych takovou hráče chtěl bude zajímavé, jak se s tímhle s tím vyrovnáš, s vyrovnaností dva, <laughs> to jsem ani nechtěl takhle říct, ale jak mě na ty očka sjeli dolů, tak mě to jako zaujalo. A slabé fyzické atributy, na těch se samozřejmě dá pracovat, 1,67 78 kg, se sílou 1 je docela dost velký problém, protože vlastně síl, zase jo, síla i s váhou souvisí, nejenom s výškou, takže uvidíme. 12. Uh, takže uvidíme, jak se budeš dál vyvíjet a um, samozřejmě, když se podíváme na informace o hráči, je, má no, vyrovnaný oblíbené kluby Sevilla, kde si chtěl začínat. Já jsem ti to rozmluvil, protože um, by se mohlo stát, že když jste fanouškem klubu, tak klidně budete v Bčku hrát celých 20 let, když bude hrát Bčko, Cčko, C, nebo C, tu Třetí nejvyšší soutěž, fanouška Miše Bayernu, AC Milan a Baník Ostrava. A idolem Roberto Carluš, Jesus Navas a Milan Baroš doufá takto, že se to hodně v Majorce naučí. A máme tady k našeho slavného tenčího alias Ryu Ichio. Doufám, že jsem to přečetl dobře. A v atributech jsi dost pravděpodobně nejzajímavější Japonec, kterého jsem kdy viděl <laughs> ve football manageru, ofenzivní záložník, se zakončením jakože 13 a 14, z rychlosti 14, bez míče 11, nasazení 12. Vůbec by jsem se nedíval, kdyby se pokusila hrát je převést na útočníka, Takže by jsem se tomu vůbec, ale vůbec nedivil. Začínáš v tom týmu, v kterém jsi chtěl, v tom Urava HS, Cože středoškolský tým. Uh, uvidíme, jak dlouho tady vydržíš. Bohužel vidím, že nehraješ soutěž. Uh, nevím, jestli to je chyba u mě nebo u tebe v, uh, v databázi. Dá jsem tam tu nejnižší možnou soutěž. Ale předpokládám, že z Uravitě velice brzo někdo vykoupí, protože to dnes to je. Uh, hodně zajímavý mix zase mm, síla výdrž věci, co se dají natrénovat a co se budou zvedat věkem mm, a prakticky všechno důležité na ofenzivního založníka máš poziční hra 4, jediná asi slabina odhodlání 12 v informacích uh, Urava Red doufám, že to je ten správný tým žádný jiný Red Diamonds mi to nenašlo nevím, jestli tam náhodou není jako Urava jinak fanoušek Bayernu, žádný oblíbený e, personál, je přátelský, docela profesionální agent Mašinom, taky o vůbec znám. A uvidíme, jak se teda ten čím bude zlepšovat a tím máme ukončení, ukončeno střední ofenzivní záložníky a jdeme na křídla. A prvním křídlem, kterého si představíme, je Jakub Odložil, hráč Baníku Ostrava, levý křídelník. ještě se podívám na to, jak jsem tam nastavil pak pravé křídlo, nebo co si to tam chtěl. Hráč, který je hrou opět vytvořen tak nějak na průměráka. To, co potřebuješ jako křídlo, to máš vysoko. Je to pravák, takže hra na levé straně, takže by to měl být podhrot nějaké ty soutěžní zápasy už tam máš za 19. v psychických atributech bez míče nasazení vidím vysoké odhodlání, představivost, předvídavost, rozhodování. Týmová hra 8, tady byla hra docela, hm, jak to říct, hodná. A ve fyzických atributech máš rychlost a hbitost. Zrychlení 8, což je... Uvidíme. Uvidíme a výška 1,86 m, uvidíme, co s tou hra udělá. Informace o klubu, je to fanoušek Chelsea, tady mám chybu, vidím, že tu mám špatný Real Madrid a Borsi Dortmund. Agentem je Marek Hunia, žádný oblíbený personál a doufá, že se v baníku to hodně naučí a vyrovnaná na osobnost. Tak, už jsem tam upravil správný Real Madrid, hmm, asi se nám ťukl v... Špatný se, se asi překlikl, takže už je tam správný, jako odložil, stibne křídlo, pocházejí z Karviné, takže zůstává ve svém hrdem regionu. Škoda, že si to možná neposlal do Karviné. To by možná bylo zajímavější z druhé ligy. Nebo možná, nějakého, možná tam bude i nějaká hostovačka v brzké době, ale myslím si, že jsme si představili dostatečně Akuba a můžeme jít na dalšího hráče. Tím hráčem, nevím, Dan, Danieli, po případě Dexter 07, jestli se nepřepsal, jelikož si měl jméno jako Dexter a příjmení jako Daniel, já jsem to samozřejmě otočil jméno Daniel příjmení Dexter. Kdybych to chtěl obráceně, tak stačí říct: Začínáš ve vašimi, což je farma Slávie. V poslední době hra um, na tebe byla docela dosti hodná jako výhradní pravák. Asi jsi hvězdný hráč, aktuální stav. Takže ve vašimi bys to měl odehrát hromadu. Asi jsi vytvořený hodně silně, měl by se hodně zlepšovat s odhodláním 16 s těma atributama psychickýma si to si vyhrál jackpot, bych řekl. Až tam bez míče, nasazení, nepředvídatelnost, představivost, rozhodování, vyrovnanost, všechny důležité rychlosti. Ano, některé ty technické atributy jsou horší a já jsem se rozhodl v tom chvíli tě mírně oslabit s tím odhodláním 16. Nebudu to dramaticky snižovat, dám to jenom na 14 ukončíme um, editaci s tím, že nepředvídatelnost máš 15, takže jako pravák na levé straně, který se bude muset házet do středu, mít nepředvídatelnost 15. <laughs> Budeš mít dobré klamaní tělem, takhle bych to nazval. 375 tisíc hodnota v tomto chvíli. Bohužel pro Vlašim máš smlouvu pouze do konce roku. A to změníme to změníme, protože to je nesmysl. Já jsem to samozřejmě nechal na náhodu. U všech ostatních hráčů tam nic neťuklo, proto jsem to neřešil. Doufám, že tam nikdo nemá nějakou nízkou. Já si to ještě prostě tu kontrolu a to to upravím. Tak, máme upraveno. Dál jsem to na konce roku dva, nebo do konce roku, do konce sezóny 2024, aby vašem za tebe něco získala. Samozřejmě bylo by zajímavé, kam by si přistoupil zdarma, ale Myslím, že zajímavější bude to udělat takhle, aby Vlašim za tebe něco získala. Informace o hráči, docela profesionální, oblíbený personál Mourinho, Eliška Smolová agentka, to mě zaujalo, hráč z Litoměřic a doufá, že se toho ve vlašimi hodně naučí. To bychom měli Daniela Dextra. A máme tu druhé křídlo a druhá stejná chyba. Já to budu muset ještě překontrolovat. Pokud náhodou jsem někomu si nevšiml, že mám vypršení smlouvy takhle divně, tak mu to automaticky prodloužím, aby měl na dva roky. E, Přemýšlím, mi si Michal Mach, ale já jsem Miguelino. Otázka, jak to chceš, aby se to četlo. Podle mě je tak kamarád s Dextrem, protože si vytvořili dva hráče ve druhých ligách na levém křídle. E, rozhodně tady máme hráče, který ho hra asi moc nepotěží v těch atributech, je to velký rozdíl. Bohužel s odhodláním 5, já si to ještě rozmyslím, ne, když budu měnit ten konec té sezóny. A z centry 11, s přihrávkami 11, technikou, jasně vedení míče, všechny důležité atributy máš alespoň 10, což by mělo být v pohodě. A mm, to odhodlání 5, no, už No, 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 a abys neřekl, že to je nefér, že jsem uh, snížoval Dextrovi, a tak já ti teda zvednu to odhodlání z pěti na... Tam jsem ho, ho snížil o dva, tak ho zvýším o tři, abyste to mezi sebou měli aspoň trochu zajímavější a ještě jdu editnout uh, to datum vypršení té smlouvy. Takže to už máme. Máme to teda zase na dva roky. A ještě informace o hráči. Takže fanoušek Baníku Ostrava, udíme, že tam přestoupíš. Fanoušek Liverpoolu. Přátelské jednání, ctížádostivý, oblíbený personál. Mám zase rodiče tady k dánám. Trenta ta Alexandra Arnold a Harvey Eliota, takže to ještě v rychlosti zněním A žádné velké plány tam taktéž nejsou, takže ještě dáme je měnit. Takže máme tady dva idoly, vzněně a Michal Mach ještě není poslední křídlo, ještě máme jednoho křídelníka, takže se na něj jdeme podívat. A tím dalším hráčem je Šimon Vytásec. Co mě extrémně zaujalo, je cenovka 56 milionů euro. Začíná ve Fulhamu, je v 18. To je neuvěřitelná ta cenovka. A je to hráč, u kterého bych se nedivil, on vlastně hrát nemůže, jelikož mu je stále jenom 15 let, bude moc hrát až vlastně 26. 26.10. Vůbec bych se nedíval, kdyby v zimě s tímhle s těma atributama šel přímo do čempu. A protože mít jako že křídelník, techniku, středy z dálky, vedení míče na 12, zakončení, zpracování 12, 14, ano, možná nižší síla a nižší rovnováha bude limitovat hráče, ale opět to se může rychle změnit. A v těch psychických bezmíče nasazení, nepředvídatelnost, uh, normálně, jestli to budu dělat ještě jednou, tak vezmu nějakých tři, čtyři atributy a nastavím je permanentně napět všem. <laughs> Nebo napět těm pozicím, tak aby prostě neměli možná až moc přesíleno. Je to opět pravák na levé straně. uvidíme uh, z centry 8. Z no. centry 8 by to bylo zajímavější ho otočit doprava, ale nebudu to dělat, protože se z nějak rozhodl. S rozhodováním 14 se nedívím, že, si máš, že máš takové rozhodování. Smlouvu máš dlouhou, 210 euro, no, to si moc zatím nevyděláš. Informace fanoušek Barcelony a Brna. Idol Libor Došek a Jakub Řezníček. Idol, idol, přátelské jednání. Jasně, uvidíme, zda náhodou neskončíš v Anglii. Anglické reprezentaci a doufám, že se ve Fulhamu to hodně naučí. A tím bychom měli všechny křídla, čtyři. A jdeme teď na nejdelší část, a to jsou útočníky, kteří je jich pochopitelně nejvíc. Takže z devíti, mm, z devíti útočníků začneme lakým a Luckyman si svou předívku rozhodně asi zasloužil, protože hra na něj byla opět dost hodná. Hlavičky 14, technika 14, vedení míče 14. A já to možná, pokud, pokud budu dělat někdy dru, druhou season, tak to udělám úplně jinak a já to řeknu na konci videa jak po případě, aby se vám to líbilo. Teď už to upravovat nebudu. Agresivita bez míče jako útočník docela vyrovnanost 12 všechno docela dobrý, co potřebuješ. Malinkatý útočník, metr 75 a už má takto za Žilinu první zápas. Smlouvu máš do roku 25, to je všechno správně. Druhý hráč v Žilině vlastně a rodič Lionel Messi. Ana Líhová, ta už má druhého hráče, jestli se nemýlím. Moment, schválně, a dáme, to, dáme to schválně dle věku. Ne, tak to si ho tak to si pletu, no, no dobře, no dobře, no. Jsem myslel, že má druhého hráče u nás a doufá, že se to hodně naučí duši změnit toho rodiče. Tak, to už máme idol, ctižadostivý uh, fanoušek Barcelony. Uvidíme, zda se tam náhodou nedostaneš. Jako tvé příjmení by tomu mohlo napovídat. A dalším hráčem ve slovenské nejvyšší soutěži je Leocu alias Petr Dubovský na kterého hra byla jako taktéž hodně, hodně laskavá, protože jako techniku vedení míče, zpracování a hlavičky na 14 v 16 letech je jako neuvěřitelný. Zatím si nehrá vůbec za Slovan Bratislava máš sež 19, ale nepředpokládám, že bys tam měl mít nějak dlouho být. Fyzicky 16, odhodlání 12, já přemýšlím, že to nebudu snižovat, a já nechám to tak takhle. Výdrž 14 na 16 letého hráče. To je hodně zajímavý. A fanoušek Ovieda, Raul Madrid, Slovano Bratislava, Idol Raul, Luis Enrique, Michal Landrup. Raul to je ten správný Raul, ano. Raul, co hrál v Atletiku Madrid, to jsem nevěděl. Doufá, že se toho v Bratislavanu Bratislava hodně naučí a je to ctižádosti vec zajímavý. Můžeme jít teda na dalšího útočníka a tam se budeme trošku přesouvat. Ale není zase tak daleko. Ivan Maurens, a hráč Dortmundu, 16-letý hráč, 1,67 m, smlouvu 2024, už to kontroluju. A na tebe zrovna hra nebyla úplně, jakože, no dobře, hodná, nehodná, rychlost 14, hevitost 15, ale tady je obrovská mezera v těch psychických odhodlání 7. Zase na druhou stranu zpracování 15, vedení míče 15, hlavičky 12, takže tady jako bych neřekl, že jsou nějaké důvod k tomu nějak trochu měnit to odhodlání se 7. Už teď jsi hráčem, který by mm, no, má na nejvyšší českou soutěž, to rozhodně. Na přece jenom na Bundesliga, ne díky těm slabým atributům mentálním. A to se může zlepšit. A to docela dost rychle. V informacích je to fanoušek Chelsea, Borsi Dortmund, AC Milan Českých Budějovic, agent Pavel Němec, oblíbený personál Mourinho Drogba Royce a narozen v Českých Budějovicích. To už je podle mě druhý. A jsme ve Slávi, kde je Filip Vondráček alias Vondry Z. Um, hlavně se poslouchejte na to, kdo bude hned za ním. <laughs> bude to zajímavé. Hráč, na kterého byla hra tak nějak průměrně hodnám, co potřebuje to má, co nepotřebuje no, útočníky 3, no to je trošku, to je věc, která se dá naštěstí jakože natrénovat. Um, zatím jde nesoutěžení utkání, v kterém byl hráč utkáním, bez střeleného gólu, zajímavé. Rychlost, dobrý mentální atributy, tak nějak na, já bych řekl, že jako v brzké době se dočkáš debitu ve Slávii. Otázka možná, že ti poslou někam na hostování. 16 let máš, takže hostovat jít můžeš. Těch 58 kg na útočníka bude trošičku problémové. Uvidíme, kam se s tím dostaneš. Největší, nejvíc je podle mě možnost přibrat, já myslím, že tam je 12% nastavených, takže jako teoreticky 10% je 8% takových 10 kg max, bys asi mohl přibrat 68. No, uvidíme, možná budeš takový jako vytáhlý anorektik. <laughs> A do informací z fanoušek Slávie, Madridu, Borci, Dortmund, Arsenálu. Nechápu, jak někdo může fanit čtyřem klubům. No, co si těla, to tam máš. A vidím, že tu máš opět tři rodiče, takže já to jdu pozměnit. Samozřejmě Čech, narozen v Benečově. A tak teď doufám, že se toho hodně naučí. Uvidíme. Příště Příště možná i ty dlouhodobé a krátkodobé plány by nemusely být špatné tam dát. Editovat osobní údaje o hráčích tady v oblíbených změníme na manažera zidaného a Andriho ti nám jako idola, abys neřekl. Aspoň vidíte, jak se to mění, kde se to mění v tom editoru, v in-game editoru. A jdeme na podle mě, tvého velkého konkurenta v téhle kariéře. A to je hráč s jménem Jan Suchopar, který je ve Spartě. Schválně jsem vydal takhle vedle sebe, protože se mi prostě to líbí. Jan Suchopar je rozhodně horším hráčem, který má smlouvu do konce roku a já jsem si to neskontroloval, moment. Uh, profil, jo, taky smlouva na rok, takže to můžeme nechat takhle a musím jít rychle zpátky na Jan Suchopár tarik, který má taktož smlouvu na jeden rok předpokládám, že mu to rychle pod, pod, prodlouží ve Spartě zatím bez jakéhokoliv soutěžního utkání Jan Suchopár má ho, ho, mnohem horší atributy než, uh, než jeho konkurent můžeme si ho tady rovnou porovnat, porovnat s, ano, takhle je můžeme porovnávat. To budeme dělat určitě během sezon. A vidíte, že momentálně Filip Vondráček je o něco málo lepší v určitých atributech. A uvidíme, uvidíme, jak se to bude zlepšovat. Rozhodně s odhodláním 16, ta psychika a i ty technické atributy můžou jít nahoru. Navíc Sparta má nejlepší stále mládežnický systém u nás v Slávě tam je o dva, dvě úrovně níž. Takže uvidíme, jak tahle ta podle mě zajímavá konkurence a rivalita bude dál 1,85 m, 70 kg, podle mě ideál. A o informacích fanoušek Barcelony, Sparty a Manchester United Brian Priske, manažer, idol Adam Ložek, proč ne, narozen v Kadani a taktéž doufá, že se toho hodně naučí. A my můžeme pokračovat směle do, na Moravu. A po jedničce jsme se dostali do Brna, kde máme Kamila Hrubého. Je to rozhodně hráč, který je už v tuhle tu chvíli zajímavou možností pro Brno. Nevím, kde mají přesně bečko, protože nevím proč, nešlo mi načíst níž, že? než divize. Mám jednu teorii, proč to tak je, ale momentálně to Nebudu řešit, rozhodně hra na tebe byla hodná ve fyzických atributech, kde máš nejnižší hybnost, což je atribut, který se docela blbě trénuje díky tomu, že na to musíš hodně uspůsobit ten trénink, ale není to věc, která by útočníka měla nějakým způsobem limitovat s výskokem 14 při 1,87 m a hlavičkách 15, je jasný zabiják při standardkách a po případě hlavách technikum až 15, vedení míče 12, zakončení 12, zpracování 15. Tam hra na tom byla na tebe hodná, kde nebyla hodná, jsou psychické atributy, kde, mm, kde to je jako dost velká bída, prakticky bez míče, předvídavost o rozhodování je nad 10, nasazení 10, odhodlání 3. Já si teď nejsem úplně jistý, zda bych to nějakým způsobem posouval. Protože tam, kde ti ta hra mohla něco nadělit, ti toho nadělila opravdu hodně. A to odhodlání mírně ho zvýšíme. N nenecháme tam tři. Zvedneme to jenom na pět, což by měl být stále nejslabší psychický atribut. Uvidíme, kam to s tímhle s tím atributem dokončíš nechci si tu hrát úplně na boha, že bych to jako nějakým až moc upravoval, ale myslím si, že to je fair s 3 na 5. Není to nic extrémního. Informace o hráčích je to ctí, ctí žádostivý hráč. Fanoušek Sparty, tam se mohl docela rychle dostat. A možná jako i místo Jana Suchopara, který uvidíme, jak se bude zlepšovat. Suchopara, dobře jsem to řekl. Ovládá češtinu, angličtinu a doufá, že se toho hodně a hodně v Brně naučí. S tou smlouvou na rok uh, já to upravím, dám ji na dva, abychom uh, přece jenom v Spartaslávě si to může dovolit hráči. ale tady bych to nerad riskoval, že by se tě někdo stáhl zdarma, takže to zvedneme na, na dva roky z Partislavy je ta pravděpodobnost je docela dost nízká a můžeme jít na tvé konkurenty z Moravy. A tím je Pavel Kubíček, který začíná v Sigmě Olmouc. 1,90 90, 90 kg. To podle mě na metrách dotáhneš úplně v pohodě. Ve fyzických atributech 11 nebo 9, což ve výdrži není úplně marné, to se dá natrénovat. Hra byla v těch psychických atributech zase, no, tam, kde to je potřeba, jako bez míče, nepředvídatelnost, tentokrát i odhodlání, předvídavost, rozhodování, tam je to všude dobrý. V technických tam jsi nechal něco málo dát, zakončení 13. Já se pak ještě podívám do tvé, počkej, koho to máme, Pavla Kubíčka, takže alias Dieharta, CZ, takže to bude asi ze filmu series, tak se schválně podívám, jestli jsi tam náhodou neměl zakončení, že by ti jako hra přidal zakončení, to se mi až tak moc nedá. Rozhodně na to mrknu, máš smlouvu taktéž jenom na jeden rok, takže to teď rychle prodloužíme. Prakticky už vím, kde to je, takže to jde v rychlosti. Takže na, na dva roky, stejně podle mě většina těch týmů bude podepisovat velice rychle ty hráče, hráč širšího týmu. A jako útočník. No, je zajímavé, že někteří z vás si u útočníku nechávali dávat uh, obsazování, popřípadě obrany zákroky 5, možná jako žena na nízké té. Možná si trochu zapomněli, že útočníci taky brání standardsky, takže tam no, možná to není špatný dát 7, se aby to hra nedala na 5, jako v tomto případě, ale uvidíme. Trochu slabinou, kterou tady vidím, je poziční hra. A možná agresivita, což znamená, že budeš spíše hráčem, No nebudeš takovým zabijákem do, do vápna. Uvidíme, co z tebe bude. V informacích o hráčích fanoušek Sigmy, Liverpoolu, Dortmundu, Václav Jílek jako manažer, Patrik Šik jako idol, Zrychnova nad kněžnou, střelec a doufá, že se toho hodně naučí. A přesouváme se trošičku více na jich z Olomouce, přímo do Slovácka nebo spíš do uherského hradiště, kde je Evžen Bartovič, a, který je samozřejmě Bart, a výška 1,85 m, váha 85 kg. Tady bych si dovolil upozornit, že já bych ty kila spíš spál někam níž. A ve fyzických atributech máš všechno, co bys mohl chtít, možná ta rovnováha. Jako útočník máš vysoké rozhodování, Trošku možná tam schybí vyrovnanost 9, to se dá ale trénovat, předvídavost, dobré odhodlání, možná koncentrace 6. Koncentrace 6 a vyrovnanost 9 pro útočníky, to jsou atributy, které se hodí. A minimálně ta vyrovnanost je důležitá u útočníků. A v technických máš techniku 15. hlavíčka má 15, to je zajímavé, vedení míče 14 to budeš taktéž zabijákem do vápna s tou výškou, kdy ještě porosteš. Souhlasení hraního času širší, opět musíme upravit tu smlouvu. A tu smlouvu, datum vypršení, tady, nevím, proč to mám teď modré, rok 2024, tak potvrdíme to. Hodnota 5,8, to se určitě zvedne. Bude to chvilku trvat, asi než někam přistoupíš s, tohle, s tou částkou, pokud tě nevykoupí někdo nevím, Itálie nebo tam, v ním směrem, seš stížádostivý střelec, fanoušek Real Madrid bez oblíbeného personálu, výbaví až drženlivý, způsob na ní z médií, zajímavé, z Čáslavy, z Čáslavy jít do Slovácka, proč ne? A tak tež doufám, že se toho hodně naučí. A posledním hráčem jsme na konci je Pavel Kašuba, hráč, který začíná v Novém míčině, a hráč, na kterého hra byla neuvěřitelně zajímavý Je to poskládá, Nejdřív jsem si říct, že byl jako docela šťastlivec, ale ono to úplně není pravda. V dlouhých hodech mít jedna, jasně proč ne. Mít ve vůdcovství jedna taky není příjemné. Mít v odhodlání dva je hodně mizerné ty psychické atributy, tam to není dobrý. Tam to není dobrý. za na druhou stranu hodně z těch technických atributů a i fyzických atributů máš hodně dobrý. Samozřejmě výskok při metru 75, to jako neřešíte. A jelikož začínáš nové míčině, nejníž a v nejhorším klubu, suverénně, tak ti opět zvedeme to odhodlání, dáme ho na pět. S tím, že jsi měl uh, na zbytek docela štěstí. Navíc se narodil 12.6., takže už ti bylo 16 a je potřeba upravit detaily smlouvy s klubem. Uh, plný úvazek. Jasně, plný úvazek, ale zvedneme to. Dáme to opět do roku 2024, do června. Věřím tomu, že docela dost rychle tě někdo vykoupí a novému ičinu přispěješ velkou měrou. Podle mě, kdybych to teď dal pokračovat, tak tady ta cena vystřelí někam k milionu eurů. Skvěle bychom to mohli dát, takže odhodlání jsem se rozhodl mírně zvýšit. Díky tomu, že začínáš novém ičině, jinak bych to... Mm, dali bych asi ne, ať je pět, ať má každý minimálně pět, že to překontroluji všechno zpátky a i ty smlouvy. A v informacích o tobě máme, že se znarodil v Novém míčině, kde taky začínáš. Se střelec docela loajální, to je zajímavé. Fanoušek Baníku a Barcelony a Idoly máš Lionela Messiho, Luise Suárez a Milana Baruše. Takže tohle by byla momentálně vše. A já se jdu ještě o něčem si za chvilku pobavíme Já to dojde ještě všechno zkontrolovat. Tak a máme tady závěr tohoto videa. Ještě. Roman Pala, upravil jsem ti uh, ty rodiče z Vincenta Companio a Pepa Guardiolu jsem udělal idoly a doufám, že se vám tohle viděl. Video líbilo. Napište mi do komentářů, sice to není vůbec relevantní, po kolika tí sezónách byste chtěli pokračovat. Uh, další video vyjde příští týden v neděli, budou to 100% dvě sezóny, takže by hráči měli mít 17 až 18. A pak bych chtěl natočit tři sezóny celkem, aby ti hráči měli 120 a tím bychom vlastně završili tu největší šanci českého a slovenského fotbalu na nějaký velký úspěch, buď v evropském nebo světovém šampionátu, otázka, jak to tam vyjde. Samozřejmě ti hráči můžou nastupovat až do 23, tam vždycky záleží, tam to vlastně jde v den začátku kvalifikace, jestli, jim je, jestli jsou do 21 let. A pak bychom se domluvili, uviděli, uviděli bychom, jak dlouhé by to bylo. Budu si vždycky snažit to video udělat do hodiny. Pokud dokukáš sem a zkoukal si to celé, tak máš za sebou podle mě takových 40 minut <laughs> představování hráčů. Pokud je někde nějaká chyba a je to nějaká chyba, která se dá opravit v in-game editoru, tak mi to napište. Atributy jsem všechny zkontroloval ještě jednou. Takže tam by chyba být neměla. Spíš jde o to, jestli jsem nějaký oblíbený personál zapomněl. Vím, že v jednom nebo ve dvou případech jsem ho tam nemohl dát, protože ten hráč tam buď nebyl, anebo tam je ten hráč třeba třikrát v jedné databázi, protože je tam jako hráč, trenér a já nevím co. Takže tam byl problém ho tam dát a dělalo to bordel v databázi. Nevím proč. Je to přesně tom taková blbost. Ale já už tu dvě minuty kecám a vy snad to vyšlo na oběd před obědem a rozhodně se uvidíme u dalšího videa, což bude cesta kolem světa, kde budeme bojovat o pohár. To už tady už prozradit a parto, týme, nebo jak vás mám pojmenovat teď, hráči, čau.